Ahoj. Hele, mohl bys poškrábnout tohle lejstro, že jsme tu byli? Ano, toto je prezenční listina, ta se podepisuje až na konci skupiny. No, nejsme alkoholici, jsme tu kvůli vářízení pod vlivem, tak... No tak nám o tom řekni, vyprávěj nám všem, jak se s chlastem bezvadně žije. Dobře, tak já to zkusím. Hlavní asi je, že si přihnu, když mám splín. A hned je po splínu. No a když je mi fajn, tak chlastám. A je mi ještě líp. No jo, občas trochu přeberu a někdy vlastně hodně. A den na to je mi dost blbě a mívám srajdu. Hážu do sebe aspiriny a trvá to i půl dne, ale víte, je to paráda. Prostě chlast je chlást. Jmenuji se Mike a dík za pozornost.